Takže 5.7.24 a my jsme tady na parkáči u Via Ferra, ta vodní brána. A jdeme se podívat, jestli to bude, jestli to přelezeme. To je ta JK Ferratus, řekni čau. Čau. Čau, čusbus. Řeka jezera. Takže jsme tady správně. No tak tady to jezera se svírá jako mezi skalama úplně. Tady je nějaká ta bezručová stezka z druhé strany, vysutá. Tam jsou ohromné skály. A to je nějaká ta ferata naše. A tady to museli prostřílet údajně, protože se tady hromadila voda a různě to ničilo místní taktilky. Teď to jde tady takhle traverzíkem. A to je nějaká převislá část. Ibrhengen de Plate. Na Madouborci. Tady je takhle. Jsem mu tady a jdu dál tady za díkem. Dobrý. Dobrý, dejchej. Dejchej, máš to dobrý, budeš mít vzpomínku, bude. No dobrý. Expozice jako prase. Tady mám nohy. A kdybych chtěl hodit čipku, no kufrák, to já můžu skočit, ale nevím, jak je tam hluboko. No, takže to je z jedné svačinkové plošinky. Jsme se tady nějakým koutem přesunuli tady na tu svačinkovou plošinku. Jak se anglicky řekne plošina? Plato. Nevím. Asi. Verzíku krásným, který jde tamhle. Tamhle takhle jde. Nahoru. Družina polská, no. Pěkně tam buď, dobrý, já tam jdu za tvo. Díky Keškus Ferratus. Jak bys to zhodnotil, tu Ferratu, vodní brána? Jak se ti to líbilo? Tak řekni něco víc ještě. Bylo to krásné, exponované, nad řekou. Nějaký emoce. Tak šokaři, máš to moc pěkný. Zatím bych řekl, to je nejlepší, co jsem tady les v Čechách. Na ty Ferraty. Jo? Tak to je ještě finální mostek. Jo, dobrý, zatím se tam cakni a půjdu první, jo, potom. Mostek takovýhle.